Pojedu se psama, budu mít volnost, no a budu takhle s partou, no. Fajn lidí. On est ici essentiellement parce qu'on est intéressé par la longue distance. Hein, c'est surtout ça qui nous intéresse, c'est les kilomètres qu'il y a, parce que c'est la seule course où il y a vraiment des kilomètres à faire. Mě láká prostě takovýhle ježdění na určitou delší vzdálenost a je to takový určitý pocit svobody. Prostě krásné místo. Prostě nostalgie krásná. The Weichkopf Long is the greatest race here in our near to Austria. I'm Klaus Wolfgang from Austria. Výzva, uvolnění, adrenalin, prostě všechno to, co patří k mašingu.
I should have listened to those who gather around. I did not mean to cause them any harm. Okay, war eigentlich schön. Schön, ja, ein war bisschen Nebel, kein Sonnenschein, viel Nebel, aber nicht ja, nass. Gell. Für die Hunde Wir glaube haben, ich gut. ja, wir haben befürchtet, es wäre sehr nass, aber so war gut. Jedeme první závody, takže docela jsme si na začátku měli honičky a teď už jsme si zvykli. To je dobrý. Das Wetter war nicht schlecht. Gestern war es sehr stürmisch, aber heute war es echt angenehm. Nur schade, dass keine Sicht war, so konnte man die schöne Gegend nicht bewundern. Počasí taky super, mlha, ale krásný, paráda. Tak jo, spokojená. Spokojená, takže jste super, výborný. Takže příští rok zase. To je jasný. If you don't think I see it, I'm stealing.